Takže ahoj, já vás tady vítám a já jsem se otevírala plechovky, nešlo teda na auto, takže padla a dostala jsem tam teda tady tu vidru, kterou mám dvakrát, což nevadí, já ji někomu vyměním. Pak jsem dostala takový dlouho krásnýho pejsánka, který ještě nemám a bude se jmenovat Karel. Pak takovejhle bík, který ho mám. Toho můžete znát videí a dostala jsem teda dva, který mám a dva, který nemám, což je teda dobrý, pro mě aspoň. A takovýhleho krásného písanka, který má takovýhle čipsíky. A to bude Tonda. A já se s váma teda dneska loučím a u dalšího videa zase čus!